Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase váleční zpravodaj Milan Zadělák. Milane, vítej a jsem rád, že se tady zase ve studiu vidíme. Ano, krásný, příjemný podvečer, nebo už večer všem posluchačům. Já se hned ze začátku musím trošičku omluvit, protože jsem byl na rybách o víkendu a trochu jsem nastyd, takže možná trošku huhňám, ale jsem tu a jsem rád, protože tvé milé pozvání jsem ani přes mírné nastydnutí nemohl odmítnout. Jsem tu. Nejsi na tom sám. Jak se takhle ochladilo, tak mě škrábe v krku a taky mi teče z nosu. A to jsem nebyl na rybách. Takže v první řadě. Teď je, my se s tomu dostaneme k Ukrajině také samozřejmě, protože tam ty jsi angažovaný, ale protože se teďka válčí tady mezi Izraelem a Palestinou, tak se tě zeptám, jestli se tam náhodou taky nechystáš. Zatím se tam nechystám a i když je to moje parketa navštěvovat válečné konflikty, tak upřímně řečeno navštívil jsem Palestinu několikrát i Izrael a úplně bych nechtěl být teď v tuto chvíli novinářem v Gaza City nebo vůbec v tom pásmu Gazy, protože je to víc než nebezpečné, takže jsem možná trošičku rád, že tam nemusím, ale to se může změnit. Uvidíme. No, povídej, jak je to nebezpečné v novináři. Samozřejmě po celou dobu válečných konfliktů od začátku druhé světové války novináři přicházeli o život. To je to tam tak nebezpečné? Ano, ale to je ve válečných konfliktech. Je to běžné, je to riziko, které k té práci vlastně patří. Ale ta Palestina, speciálně pásmo Gazy, které je ovládáno většinou tím hnutím Hamas, tak tam je ještě jedno nebezpečí a to je nebezpečí útoku. A to není, že bych útoku byl... Útoku na novináře. Únosu. Jo, protože já jsem navštívil Palestinu naposledy a to bylo ještě v době, kdy tam relativně žádný velký konflikt nehořel. Tak i tam jsme byli upozorněni, že si musíme jako novináře držet skupinka u sebe a kdyby se nás pokoušel někdo jakoby jednoho oddělit, tak nemáme váhat a přetáhnout do pohlavě stativem, který jsme měli v ruce a přes rameno. Na náš dotaz proč, tak říkali, že bílej novinář nebo bílej člověk vůbec, Evropa na první pohled s kamerou v ruce je strašně lákavý cíl pro únos. A jak víme, tak zrovna hnutí Hamás a jeho podporovatele unáší s oblibou lidi a chtějí za ně výkupný a různé věci. Takže tam víc než prostě nějaký úraz hrozí to, že tě unesou prostě a budou chtít za tebe výkupné. A pokud nedostanou, tak je to národ, kterému není cizí řezat hlavy. Že? Ano, viděli jsme. Takže tam je to nebezpečí trošku vyšší než v běžném válečném konfliktu. Já se nechci bavit o tom, proč ten konflikt vznikl, protože tam se válčí už strašně moc dlouho. Tam v podstatě od vzniku státu Izrael, tak se tam vedou boje. Ano. Nebýt Československa v roce 1948 našich pilotů a našich MIGu 15, tak Izrael měl velké problémy, protože jim tam pomohli. To za prvé. Za druhé, já jsem se tě chci zeptat na jinou věc. Nechci se ptát, jestli seš na jedné straně nebo na druhé straně, protože já osobně jsem na straně míru. Vždycky a za každých okolností. Jsme na tom stejně. Na jedné straně tady máme demonstrace za Palestínu. Na druhou stranu český stát je velmi dobrým spojencem Izraele. Já mám informace, že jsem v těch mírových dobách jezdili bez ohlášení izraelští představitelé, jedna z představiteli naší strany, naší vlády. A říká se, že po Tel Avivu je Praha druhým největším centrem židovstva na světě. Ano, v Praze sídlí Česko-izraelská obchodní komora a podobně máme s Izraelem velmi, velmi nadstandardní vztahy, řekl bych. A ty už si vlastně trošičku odpověděl za mě, protože ta situace je velmi složitá a hodně lidí vůbec nechápe, lidé se tomu neorientují a dokonce já mám pocit, že ani naše vláda neví, co přesně v této situaci má dělat, protože Izrael je jakoby tradičním spojencem České republiky, vůbec západu, ale na druhé straně Evropa silně podporovala Palestinu a teď se Evropa hrozně diví, kde vlastně se tam ty zbraně vzaly. Tady nutno říct, že by
lidé neměli si plést pojem Palestina a hnutí Hamás. Totiž Hamás není Palestina. A Palestina jako taková není celá hnutí Hamás. I když to hnutí Hamás si přeje, aby si svět myslel, že vlastně ovládají celou tu Palestinu a bylo mezi Hamásem a Palestinou rovná se rovnítko, ale tak to není. A když státy Evropské unie, Evropa, Česká republika posílá jakoukoliv humanitární pomoc Palestině a ta humanitární pomoc, finanční pomoc, končí v rukou toho Hamásu, které je bezesporu teroristickou organizací, protože hnutí, které vraždí děti, řeže hlavy a podobně ve střílí civilisty, to je podle mě teroristická organizace a to já za sebe podporovat teda rozhodně nemůžu a nemohu s tím souhlasit, i když proti Palestincům jako takovým nemohu vůbec nic říct. Takže se divíme, kde ta pomoc vlastně skončila, jak se tam dostala a to teď řeší naše vláda. Nebo vůbec vlády celé Evropské unie řeší to podporovat Palestinu, ale tak, aby se ta pomoc a finanční prostředky nedostávaly do rukou Hamásu. To je nevyloučeno. Ale zároveň podporovat dál našeho spojence Izrael. Co teď s tím? Přesně tak. Já jsem se dočetl, že po vypuknutí toho konfliktu po pásmu ty Gazy a byly tam zvěrstva, viděl jsem videa, ano. Tak zabíjeli tam děti, zabíjeli tam mladé lidi a zabíjeli tam kde koho. Tam dokonce jsem viděl videa, jak tam byly mladé holky znásilněné, zabité, ještě zůstaly po tom znásilnění tak, jak to skončilo. Bylo to strašné. A teďka mi ale vysvětlí jednu věc. Evropská unie dávala 1,48 miliardy euro pravidelně palestincům, palestinské správě. Ano. Okamžitě po vypuknutí konfliktu, asi pod vlivem emocí, Ursula von der Leyen řekla, že to pozastavuje. Ano, zastavuje okamžitě pomoc Palestině, ano. Ale za dva dny to zase obnovili. To je to, o čem jsem hovořil. Přesně tady je ten zmatek a vlastně nikdo neví, koho podporovat, jak podporovat a jak to vlastně udělat, aby zůstala zachovaná ta humanitární pomoc Palestině, palestinskému lidu, ale nedostala se do rukou Hamásu. Já si přiznám, já neznám odpověď, neznám řešení. Asi by bylo na místě se rozhodnout, jestli podporovat teda Izrael nebo Palestinu nebo Hamas. nevím, jak z toho. Já nepodporuju nikoho, já podporuju vždycky to, aby se nestřílelo na lidi a aby se jednalo. Ovšem, tady jsou aspoň tak, jak já to sledoval, takže to tam je dlouhé, tak tam se dělalo příkoří z jedné i z druhé. Ano, ani jedna strana není čistá, úplně bez viny, přesně tak. Ale tady pojďme porovnávat Izrael a právě to pásmo Gazy, které vlastně je jenom takový úzký proužek podle pobřeží. To Gaza City je vlastně město, které je srovnatelné s Prahou, ale jenom centrem, takový je tak trošku menší Praha, ale na tom území žijou 2 miliony lidí. A potom dál už je několik menších městeček, osad, kde už to osídlení není tak husté, ale přece jenom je to jenom kousek pobřeží. A právě tady ten kousek je tak to pásmo Gazy a to právě ovládnuté tím hnutím Hamas. Jo. Jenomže oni si, mnozí naši posluchači, ale vůbec lidé v Evropě, Českou republiku nevýjímaje, neuvědomují to ohromné nebezpečí, které tímto konfliktem vzniká. Protože, správně si říkal, Palestina není Hamas a ano. Hamas není celá Palestina. I když si to Hamas přeje, aby si tohle svět myslel. On tam je ještě Hizballah, který sídlí v Libanonu. A to už je ale libanonská záležitost. A na druhou stranu, od dob Jásina Arafata, tam pořád ještě zůstává ta Al-Fatah. Ano, ano. Jo. A tyto skupiny umějí spolupracovat a jsou to hlavně muslimové. Ano, a to muslimství, všechny tady ty státy spojují. A tím už se dostáváme do arabských států, vlastně do všech muslimských zemí a de facto to může vyústit v konflikt mezi islámským světem a zbytkem světa. A tady už to začíná být vážné. Tak a teďka, co říkáš na tohle? Byl nedávno, minulý týden, byl ministr zahraničí Iránu
v Libanonu, Bejrútu, ano. Na který padají taky rakety. Uh-huh. Už ano. Už ano. A Izrael to odůvodňuje tím, že tam mají, že tam se schovávají někteří ty představitelé toho Hamásu. A Izrael, teda Irán, má s Libanonem smlouvu o vojenské pomoci. Ten každý má s někým smlouvu o vojenské pomoci a teď se dostáváme k tomu jádru pudla, viď? Teď je ten průšvih. No, on prohlásil, to jméno na mě nechtějí, ty asi to nepamatuju, ty akordy arabská jména. No, chápu. Tak on prohlásil, že pokud Izrael nepřestane bombardovat Jordánsko, teda Gazu, Libanon, takže otevře, že nevylučuje otevření druhé fronty proti Izraeli. Ano. Milane, co to znamená tato výhrůžka nebo toto konstatování? No podle mě je to jakási snaha odradit Izrael od té pozemní operace, jenomže Izrael, a tady to snese přirovnání k situaci na Ukrajině, stát jako je Izrael nebo Ukrajina má jedno společné a sice cítí za sebou pomoc Spojených států amerických, takže se cítí být velice silný v kramblecích. Podle mě ta ofenzíva, ta pozemní operace, kterou Izrael připravuje, byla odložena z důvodu počasí. Ano. Já tomu úplně nevěřím, že se jedná jenom o počasí, protože když tu operaci plánovali, tak určitě měli týdenní předpověď počasí, takže si nemyslím, že to byl ten rozhodující faktor. Jako rozhodující faktor bych já osobně viděl spíš vyčkávání na připlutí těch amerických letadlových lodí, respektive na tu druhou. Už tam je jedna. Je. Aby ta Amerika byla připravená k tomu zásahu a na to podle mě Izrael čeká. On si troufá, protože ví, že má za sebou toho velkého, ty velké Spojené státy, který vlastně míří na hlavu těm státům, který naopak se chtějí zastat. Jenomže on, co říkáš na to, že Irán má smlouvu s Čínou, vojenskou, o vojenské vzájemné vojenské pomoci, a tam je jedna klauzule, velice nebezpečná, že ty státy si pomohou i v případě, když je napadne třetí nepřítel. A Čína má tutéž smlouvu s Ruskem a to znamená, že Rusko je povinno podle této smlouvy pomoci ve válečném stavu Číně, i když by válčila s dalším státem. Takže je to propojený smluvně. Irán, Čína, Rusko. Na druhou stranu víme, že Izrael je plně pod vlivem Spojených států. Ano. Takže nehrozí, když se to nepodařilo, tomu se ještě dostaneme na ty Ukrajině, nehrozí podle tebe tady další pokus o vyvolání té globální války? Hrozí, ale globální válka, ty asi mluvíš o hrozbě jaderné války. Ne, já mluvím o válce jako takové. Jako takové. Jasně. Tady bych to viděl tak, že budeme doufat, že nedojde k naplnění tady všech těch úmluv a dohod, protože jinak by to opravdu mohlo vyústit nějaký větší konflikt, který by mohl opravdu změnit celou budoucnost lidstva. Máš pravdu. No, on když ten americký senátor vyzýval Spojené státy, aby zaútočili na Irán, který je trnem v oku Spojeným státům Izraeli, tak prohlásil čínský ministr zahraničí, že jakmile zaútočí Spojené státy na Irán, takže nebude Čína váhat použít veškeré dostupné zbraně, kterými disponuje. Ano, Vladimír, ale tady je potřeba ještě si ujasnit nebo vědět ten fakt, že tady ta válečná retorika je pořád jenom retorika, která primárně slouží k zastrašení a vlastně odrazení těch jednotlivých stran provedení nějakých akcí. Protože oni to nemusí myslet úplně vážně, vy uděláte tohle, tak my zasáhneme. Jo, ale můžeme vám tím vyhrožovat. Jo? Jasně, tady vlastně si ukazují takové kohoutí zápasy, ukazují si barvy peří. Svaly si ukazují. A teďka, co myslíš? Nejvíc naštvaný musí být Zelenský. Ano, pan Zelenský v panice pobíhá podle ruské televize Russia Today po Evropě a nechává se ujišťovat, že ten izraelský konflikt nezastíní ten jejich ukrajinský konflikt, což už se děje a Zelenský to dobře ví a proto ta jeho panika je docela oprávněná, pokud se táš na to. No, protože ano. Já už jsem zaznamenal, že americká strana, a teďka nejsem si jistý, jestli to byl Blinken,
tak řekli, že musí pomoct Izraeli, protože oni ho dotujou celá léta, ho dotujou rozpočtu. A navíc Evropská unie tam posílá 47 milionů eur, což jsou peníze, o které Zelenský tímto vlastně přichází. Ty by mohly skončit na Ukrajině u Zelenského, ale nekončí. A to Zelenského určitě hodně znervozňuje, když to slušně řeknu. Ten už musí mít hodně drog, aby se uklidnil. No a navíc už tady je známo, ty jsi o tom hovořil, že Evropa se v podstatě sama sebe odzbrojila tou pomocí Ukrajině, nevedlo to k ničemu. Bylo tam jenom, je tam jenom víc šrotu, tam by ty naši spoluobčani, kteří sbírají železné šroty, ty by si tam vydělali. Američani už tedy teďka nevědí, kam dřív skočit. Nebude to mít vliv na pokračování té války na Ukrajině? Já ti moc děkuji za tuto otázku, protože tady tuto otázku jsem doufal, že mi položíš, vlastně otázka dopad tady toho konfliktu Izraeli na válku na Ukrajině. Samozřejmě, že ten dopad já osobně vidím jako zásadní. A to sice v tom, že ten konflikt, je na to velmi složité, ten konflikt v Izraeli má potenciál zkrátit válku na Ukrajině, protože pomoc finanční i zbrojní Ukrajině teď bude výrazně oslabená. Toto vše se stalo v situaci, když už v americkém kongresu se rozhodovalo o tom, že se pokrátí nebo ukončí dočasně pomoc Ukrajině, jak už vojenská nebo finanční. Ani dolar nechtěli posílat. Evropa už je taky finančně vyčerpaná. A do této situace ještě vznikl tady ten nový konflikt, který jednak odvrací pozornost od ukrajinsko-ruského konfliktu a za druhé Evropa i Spojené státy se vlastně svoje finanční toky pomoci přesměrovávají z Ukrajiny právě na tady ten konflikt, protože nevím, jestli je pro ně důležitější. Takhle, ukrajinsko-ruský konflikt je pro ně velice důležitý a je i velmi nebezpečný s ohledem na fakt, že tam vlastně bojuje Rusko a NATO mezi sebou. 50 států. A tady je to velmi nebezpečné. Ale ten vývoj na té Ukrajině vlastně, jak víme, stagnuje. Ukrajinská ofenziva, dá se říct, už selhala a ten konflikt se mění pomalu v takzvaný zamrzlý konflikt. Ale tady se rozehřívá další konflikt, takže já to vidím jako možnost, protože Ukrajina může prohrát, i když to naše vláda neslyší ráda, ale tady se ukazuje, že může. A to i za cenu územních ztrát Ukrajiny bude asi pravděpodobně Zelenský donucen jednat o míru, protože... Pokud nebude vyměněn. Ano. A co Čert nechtěl, navíc ta ofenziva ukrajinská už pravděpodobně skončila. Ukrajina už nepostupuje, alespoň já jsem nezachytil žádné zprávy v poslední době o ukrajinských vítězstvích. Naopak, ruská armáda se hodně naučila, zmodernizovala a zahájila jakousi ofenzivu a začíná postupovat po celé délce té fronty. Jo? Takže Ukrajina začíná prohrávat a Zelenský v této situaci, pro něho velmi těžké situaci, nejspíš bude donucen k jednání o nějakých územních ústupcích a tomu míru. Takže ten konflikt nový má potenciál zkrátit tu válku na Ukrajině. Ale nevím, jestli je to dobře, protože vzniká ještě možná nebezpečnější situace právě na tom Blízkém východě. Přesně tam tak, to může předůst další ohnisko. Takže na jednu stranu ve mně samotném se to trošku pere, protože v tom vidím naději, jak ukončit jeden konflikt, ale na úkor vznikajícího dalšího a teď nevím, jestli je to ještě nebezpečnější. No. Protože už to není válka Rusko s NATO, ale je to vlastně otevřená válka islámského světa vlastně se zbytkem světa. A tam ten potenciál je možná ještě větší. Ne? Všechny islámské státy podporují Palestinu. Ano. To je celkem jasné. Přesně tak. Kdežto ne všechny státy podporovaly Ukrajinu. Ano. Abych to tak ano, řekl. Ano, přesně tak. Ale teď mi vyšlete jednu věc. Já jsem se dočetl začátkem léta od jednoho, myslím, že to byl francouzský novinář, který napsal, a já jsem tomu nevěřil, a ptám se tebe jako odborníka, že ve válce na Ukrajině dojde k zásadnímu zvratu v říjnu, nejpozději v listopadu. Mm-hmm. Já jsem si říkal, proč zrovna tyhle ty dva měsíce?
No, a teďka mi to je jasný. Tak se tě ptám, jak to mohl vědět? Nebo jestli to byl jenom kalkul? Ano. Nemyslím si, že by ten novinář uměl předpovědět už v té době tuto situaci. Nicméně já vím, že v Rusku se o tom hodně hovoří, že válka skončí ještě letos. No, jo. Ano, to si říkal taky, že se to... Ano, to jsem říkal už ve vysílání. V Rusku se to velmi často říká a Rusové v podstatě počítají s tím, že by se to mělo ještě do konce tohoto roku vyřešit, což nevím, jestli se povede, protože do konce roku zbývají 2 měsíce. A jestli si vzpomínáš na první dny letošního roku po Silvestru, tak prezident Zelenský prohlásil opakovaně, zdůrazňuji, že rok 2023 bude rokem vítězství Ukrajiny. Já už v létě jsem tady říkal, že to zatím tak nevypadá a má na to pan Zelenský na to vítězství už asi jenom 2 měsíce po vlastně zmařené jejich ofenzivě a nastupující ofenzivě Ruska. Myslím si, že se spletl. Já jsem viděl záznam diskuze, myslím, že na televizi CNN ve Spojených státech, kde tam ten moderátor měl jako hosta jednoho generála z toho generálního štábu armády Spojených států. Mm-hmm. A ptal se ho právě, bylo to ještě před tím konfliktem na tom Středním východě, tedy Izrael-Palestina. A on se naptal na tu Ukrajinu a on tam řekl, to by mě zajímal tvůj názor, že v podstatě Ukrajina to nemůže vyhrát už jenom kvůli prosté matematice. Rusů je 150 milionů. Počty, ano. Ukrajinců tam řekli je 30 milionů. Já jsem se od pana Števce, který je velmi dobře informován, dozvěděl, že už to zdaleka není pravda, že už teďka tam se počítá z 19 miliony lidí na tu obrovskou zemi, protože Ukrajina je větší jak Francie. Tak se tě ptám, kde ten Zelenský chce brát lidi? No, on to ti mohu vysvětlit, nebo takhle mohu říct svůj názor. Ano, no, to samozřejmě. Podle mě se pan Zelenský domnívá, že dosáhne toho, že nakonec státy na to tam pošlou svoje vojáky, svoje lidi. Protože když se na to podíváš zpětně, tak to začalo tím, že žádal o vyhlášení bezletové zóny, koridor na vymáhání, že ho to Západ odmítl, protože by to mohlo vyvolat válku. Potom žádal tanky, po dlouhých vyjednávání, že ne, že to už je moc, tanky dostal, teď už se jedná dokonce o letadlech, co je dalším krokem? Jaderný zbraně a armáda jako taková. A Zelenský pořád doufá, protože vždy, když přijede do nějakého evropského parlamentu, tak si tam dupne a je zvyklý na to, že mu tam aplaudují ve stoje a okamžitě mu dají všechno, co požaduje. A když bude požadovat letadla, taková absurdní věc ještě před půl rokem, tak on je stejně dostane. Tak on je přesvědčen o tom, že když bude požadovat lidskou sílu, že se bude Západ zdráhat, ale nakonec si stejně dostane. No jo, jenomže zase na druhou stranu americký prezident Biden, a teď nevím, jestli blekotal, anebo jestli to měl opravdu někde napsané, prohlásil, že Spojené státy americké nemají zájem na vstupování do války na Ukrajině, ano. Protože oni mají jako hlavní cíl a nebezpečí potenciální vzniku války Čínu. Ano, to jsem slyšel už na jaře letošního roku. Teď to znovu zopakoval někdy. V Rusku, z ruských médií, že vlastně Rusové sami říkali mě, že ta válka na té Ukrajině není úplně rozhodující, že nejspíš bude válka s Čínou. A ruská veřejnost vlastně s tímto počítá už, jak jsem to znamenal já, od jara letošního roku, že bude válka s Čínou. Slyšel jsem tento názor tam několikrát. Tak a teď jsme u toho, v té Ukrajině, že tam máš ty informace, seš tam napojený. Já jsem se dočetl, že jak byla ta letní ofenziva ukrajinské armády a viděl jsem nějaká videa. Myslíš jarní ofenzivu, která trvala celé to celý podzim? Ano, ano, jarní ofenzivu, která trvala i v létě a trvá... Já tomu říkám ofenziva s názvem jaro, léto, podzim, zima. Ano. Tak tam ukazovali videa, ukrajinská strana, jak hoří Sevastopol. A já jsem potom na druhou stranu viděl z Ruska nějaký převzatý video a ku podivu to dokonce zveřejnila Al Jazeera, jo.
Tak tam asi musí mít taky nějaký svý lidi. Al Jazeera na Ukrajině. No takhle, na Ukrajině můžeš mít jako stát nebo nějaké médium, koho chceš. Stejně se pravdu nedozvíš, protože ukrajinská armáda tě tam jako novináře nenechá volně pohybovat. Ta tě nechá se pohybovat volně po Kyjevě a po hodně velké části Ukrajiny, ale do těch míst, do těch oblastí bojových zón, tam tě nepustí. Oni tam pořadají takové, my tomu říkáme novináři press tour, kde oni připraví půdu pro novináře, uspůsobí si, co chtějí. Potom vyhlásí press tour, takže na press centru, nebo tomu v Kyjevě, nebo někde v nějakém jiném městě, mají novináři sraz, naloží je do autobusu a odvezou je natočit si zvěrstva, která páchá ruská armáda na civilistech. A já si myslím, že Ukrajina, i když víme, že tam je velká korupce, že to je země, která je proti západním zemím mírně řečeno zaostala, tak musím říct, že mají mnohem vyspělejší školství než celá západní Evropa, protože tam počet škol na kilometr čtverečních je naprosto absurdní. To musí být každá druhá budova škola, protože ať ruská armáda vystřelí kamkoliv, vždycky to zasáhne školu. Školu, tam jich musí být těch škol. Jo, nebo nemocnici. To jsem to řekl trošku na odsázku, ale víš, kam mířím, na propagandu. Ano. No já, že jsem právě viděl tyhle ty, ale zase na druhou stranu jsem viděl video, kde bylo řečeno, jak lítá americké, ruské rakety na obytné budovy nějakého města ukrajinského a najednou, jestli jsem to dobře přeložil si z té angličtiny, se potom zjistilo podle dráhy letu a ty nějaký ty odborníci to tam by, no, že to nebyly rakety z ruské strany, ale že to byly ukrajinské buky, kde byly špatně nastavené souřadnice a ono to lítalo tam. Ano, videa jsou velmi zrádná věc, já už jsem na to tady v minulých našich seancích upozorňoval, řeknu takovou příhodu z praxe, to byla válka na Balkáně u Dubrovníku, kdy běhaly videa, jak hoří Dubrovník. Já jsem osobně na vlastní oči viděl, jak na té skále, která je nad Dubrovníkem, zapalila srbská vojska haldu pneumatik a přes ten kouř a ty plameny filmovali Dubrovník a ono to na těch záběrech vypadalo jako, že Dubrovník je celý v plamenech. Tak tolik prostě k věrohodnosti videí. Fakt, ano, samozřejmě. Faktem je, z osobní zkušeností, já jsem v Dubrovníku byl po válce. Takže víš, jak tam je ta skála nad Dubrovníkem? Tak na té skále to hořelo. Viděl jsem tam, jak tam byly některé zbořené a některé prostřílené budovy, to tam bylo. Ano. Naštěstí, já jsem teda nechodil do toho nového Dubrovníka, to jsme jenom projížděli. Já jsem šel do toho přístavu, do toho starého historického Dubrovníka, ten je nádherný. Ano. A ten byl nepoškozený. No, to si možná tam byl trošku později, já jsem tam byl zrovna v čase, kdy tam probíhaly ty boje. Nebo 2008. Nebo ty boje začaly, já jsem tam tenkrát pro Český rozhlas jsme tam natáčeli s kolegou a začala zrovna odstřelování Dubrovníka právě z těch skal, co jsou nad tím Dubrovníkem. Začali mířit na ty lodě, na ten přístav, ty lodi začaly hořet. Oni nás nahali do té chodby, té starověké tvrze a my jsme vlastně ten boj přečkávali v těch chodbách té tvrze a dívali jsme se na to, jak Dubrovník procházel s rukem. bylo tam poměrně značně rozstřílené, ale oni to Chorvati dokázali velice rychle opravit, protože se jedná o velmi významnou turistickou památku a bylo v jejich zájmu co nejrychleji dát do pořádku. Takže teď se zeptám na ten hořící Sevastopol. Je to nesmysl, nemusíš se ptát. Ty chtěl jsem říct, že ty máš přímo tam zdroj. Tak... Ano. Samozřejmě celý Sevastopol nikdy nehořel. Je pravda, že ukrajinská armáda pomocí těch nových raketových systémů, obraných systémů, útočila na Sevastopol, snažila se zasáhnout právě ten přístav, tu Sevastopolskou černomorskou flotilu, což se jim do jisté míry něco, i povedlo zapálili loď, zapálili nějakou budovu, ale to je všechno. Já přesně vím, o kterou budovu šlo, je tam, není to velitelství, ta budova bylo muzeum vojenský, tak jo, jako to se jim podařilo zapálit. Oni se nespletli, oni to dobře vědí, ale proč to neprodat, jakože zapálili velitelství, jo, protože oni přesně neútočí na civilní cíle, oni útočí výhradně na vojenské cíle a takové zasežené muzeum se jim úplně do krámu nehodí. I když
Gazický most, to byl podle mého názoru normální útok na civilní infrastrukturu, protože každý most je využíván jak civilisty, tak i armádou a všem, co má kola. Ale v každé válce se vyhazovaly mosty. Jinak pro tu informace převčírem vyšla zpráva na Rasia 1, že Krymský most je plně v provozu pod titulkem, že já to lze už poznat jenom podle barvy asfaltu, že byl poškozen. Takže Krymský most pro vaši informaci všech je plně průjezdní. Taky jsem se dočetl, že ruská strana, a to přiznali i náš mainstream, se naučila sestřelovat ty drony a jeden den nebo jedno období, já nevím, jestli 3 dny to bylo, tak, že se střelili 30 dronů ukrajinských. Zeptám se tě, kde berou ty drony, ty Ukrajinci pořád, když to takhle sestřelují, kde to berou, to jim to dodávají. A druhou věc jsem slyšel, a to se tě taky ptám, prý tam jsou, ukrajinská strana má izraelské drony. Ty máš otázek, tak postupně. Kde se berou drony na Ukrajině? Tak jednak dron běžný DJI lze koupit za pár šupů na jakémkoliv čínském serveru. Druhak víme, že i různé organizace v České republice, soukromé, malé, posílají drony a upravují je právě tak, aby mohli nést minimálně granát nebo jakoukoliv výbušninu a uvolnit ji nad cílem. Takže i Česká republika, vlastně nějaké organizace podporující Ukrajinu, tam ty drony posílají. Ukrajinci si drony dokáží dneska upravovat sami a ten dron opravdu v porovnání s vyspělými, sofistikovanými zbraňovými systémy stojí nula nic, pár korun doslova v porovnání tedy s těmi velkými zbraněmi. Čili to dron je v dnešní válce velice levný a velmi efektivní způsob, jak dostat výbušninu například do zákopů a ještě to zdokumentovat. Další věc, nemáš informace o tom, jak to bylo s tím Prigožinem? Já jsem se dočetl, Prigožina, no. Že takhle, ono se o něm už moc nemluví, jenom se říká, že ten jeho syn chce se dostat, postavit do čela té Wagnerovy armády. Taky jsem slyšel, že je stále naživu a to živ jsou, a zdráv, ano, ale to jsou. To je něco jako presi. Ano. Ano. Ale četl jsem, a nevím, jestli je novinky, jestli je neseriózní, nebo jestli to je lživý, nevím, ale četl jsem na novinkách, že se zjistilo, když se zkoumalo to, ten vrak toho letadla, že na palubě toho letadla vybuchly ruční granáty. Co pak ten Prigožin neměl svoji tajnou službu, která by mu takovýhle věci říkala dopředu? Já ti odpovím. Jak se tam mohli dostat? Já ti odpovím úplně jednoduše. Na novinkách také psali, že Ukrajina letos vítězí. To je odpověď na tvou otázku. Co píšu na novinkách? Je to asi je to nesmysl podle všeho. No, protože nevím. Dostat do soukromého tryskáče nebo vůbec letadla takové osobnosti, jako byl Prigožin, bednu s granátama, je asi úplná blbost. No, tak já jsem se teď nedočet nic, jak to vlastně to letadlo prošlo. Ano, je to opředno tajemstvími. A jestli to osečené, nic. Já myslím, že pravdu se dozvědí až naše děti a vnoučata za třeba 20-30 let, jak to oblbo s Prigožinem. Když už jsme u těch tajných služeb. Milane, běžně se uvádí, že Mossad, izraelská tajná služba, je nejlepší na světě. Dokázala to třeba úvozem Eichmana z Jižní Ameriky. Ano, to byl moserský kousek, ano, od Mossadu. Jak to, že nevěděli dopředu, že ten Hamas tuhle operaci chystá, když podle pana Števce, který má ty vojenské informace mnohem větší, než já, rozumí tomu, tak říká, že to byla opravdu dlouho připravovaná a velice sofistikovaná operace. Oni tam lítali na rogalech. Ano. Jo, oni tam lítali. Buldozorem pro rozvezení. Ano, že prošli z toho. Kde byla tajná služba Mossad? Tak, tebe, nemůžeme ano, to vědět, ano, jo? Ano. Ale takhle samozřejmě mám na to nějaký názor, ale sám zase nemohu říct, co si já osobně myslím. Tak osobně si myslím, že jednak tedy Mossad už není Mossad, co býval. Jo, protože prošel nějakým vývojem, všichni víme, jak se vyvíjí prostě demokracie v takzvaných demokratických státech,
korupce a podobně. Takže ani Mossad už není ten Mossad, co býval. Taky mám nějaké informace. To je jedna věc. Druhá věc, slyšel jsem i teorie, že to byl útok pod falešnou vlajkou. Myslím, že jsem to slyšel dokonce i od tebe. Ano, je to možné, ale já si myslím, že to úplně se nejednalo útok od falešnou vlajkou, že to byl opravdu férový útok, který Hamás opravdu dlouho připravoval, ale nemyslím si, že by o něm Izraelci nevěděli. Já si myslím, že o něm izraelská strana a speciálně Mossad věděli, protože taková věc na tak malém území, tak ostře sledovaném, se úplně nedá takto ututlat, když to řeknu lidově. Ale Izraelci možná umožnili těm teroristům ten útok provést právě proto, aby měli nějakou záminku udělat tady tu pozemní operaci a vůbec do toho Hamásu, do té Gaze se pustit. Tohle si myslím já. A zase tady je otázka jiná. Ano, Izrael má právo se bránit, protože to, co se tam stalo, je opravdu za mě teroristický útok, pokud je pravda to, co se tam stalo. Já tomu věřím, že jo. Já jsem viděl ty obrázky, ano, byly uřezané hlavy a mrtví děti tam. Ano, a někdo, kdo řeže hlavy, tak je u mě terorista a nemám s ním slitování. A takže Izrael měl v tuto chvíli byl v situaci, kdy byl oprávněn prostě nějakým způsobem zasáhnout nebo udělat nějakou odvetu. Ale všechno má svoje ale. A tady je to ale v tom, že když se podíváme na počet obětí toho teroristického útoku v Izraeli a na počet obětí, které už v podobě odvety jsou na té straně Gaza City a pásmo Gazy vůbec, tak ten počet obětí na té Gaze už přesáhl počet obětí, které byly na té izraelské straně, a proto za mě už jsou ty strany si 50-50. Ale Izrael to tak nevnímá. Izrael chce obsadit pásmo Gazy, zničit Hamás. A už jsem dneska i zaslechl, že Izrael má v plánu některé okrajové části Gaza City si ponechat za svá území. Oni napřed říkali, že chtějí jenom vyhnat ten Hamás, zničit hnutí Hamás, jeho velení a tak dále, všechny členy Hamásu, protože prohlásili, že podporovatele Hamásu už jsou dnes mrtví muži, oni chtějí všechny členy Hamásu úplně vyhladit, což už mi trošku připadá jako známka genocidy, protože vyhladit někoho, nějakou část obyvatelstva, národnosti z politických nebo náboženských nebo rasových důvodů, už je genocida. Mimochodem, toto se na Ukrajině neděje. Tam přesto všechno je na Ukrajině to, co dělá ruská armáda u nás, prohlašováno za genocidu, což teda za mě to genocidu nesplňuje, ale právě situace v té Gaze už to za mě vypadá, že tam by to ty známky té genocidy naplňovat docela mohlo. Takže Izrael chce vlastně zničit ten Hamás, obsadit celou tu Gazu, vyčistit v uvozovkách od Hamásu a stáhnout se zpátky na svoje území. Což ale za mě není úplně nejlepší řešení z hlediska Izraele, protože zničit Hamás znamená, že Hamás bude okamžitě nahrazen jinou podobnou, neli horší organizací, nějakým hnutím, které tam vznikají v těch oblastech jako huby po dešti, protože to je daný vlastně založením těch lidí. Jo, oni jsou velmi snadno radikalizovatelní, prostě jako všechny islámské země. A ten Hamas bude nahrazený hnutím a za rok bude situace stejná. Opět tam budou provokace a vyeskaluje to v podobnou situaci, jako je dneska, za rok, za dva, za tři. Nic si nevyřeší. Takže podle mě Izrael chce vyčistit od Hamásu tu Gazu, ale nechat si část té Gazy, to je můj takový soukromý odhad. A to bude ta operace, která má začít každou chvíli. Mimochodem, já ti mám taky jednu otázku. Kdy si myslíš, že ta operace začne? Pozemní izraelská. Začne-li vůbec? Pokud začne, protože ona to nemá být pozemní, ale i podzemní. Tam jsou stovky kilometrů. Velmi správně, Vladimír, ano. A bomby, zpamatuješ? Ano, tunely podzemní. Tunely, kde ano. To Hamás využívá, jo. Pašování, ano. Ale nejenom pašování, ale jsou tam sklady zbraní, jsou tam pálposty vybudované. Ano. Pamatuješ na vietnamskou válku? Jistě. Ti mladší to už asi nepamatují, ale tam pro Američany byly velmi nebezpečné ty tunely těch... Ano, ty podzemní stanoviště. Těch severovietnamců a Vietkongu. Víš, co je taky zajímavý? Tam se osvědčil na palm, že? No ano, na palm se tam osvědčil. A plamenomety se tam velmi osvědčil. No a potom tam udělali ten Agent Orange,
protože ono to zničilo tu vegetaci a ono tam bylo vidět krásně potom z letadla, kde ty tunely vedou. Jo? Já se už jenom někde vím, kam míříš, chci se asi zeptat, jakým způsobem Izrael hodlá vyřešit ten problém těch tunelů. To tam je stovky kilometrů. Ano, Vladimír, já nevím, ale dokážu si představit, že Izrael, jak já znám Izraelce, co by tam jediné mohlo platit, je využít nějaké chemické zbraně, prostě ty tunely jakoby vykouřit, zamořit a tak dále. Ženevskou konvenci zakázat. Ale já nevidím jinou možnost. Ale hele, kazetová munice je taky Ženevskou konvenci zakázána. A podívej se, dostávají Ukrajinci. A Ukrajina se chlubí používání. Oni si Ukrajinci sami natočili původní kazety munice, já jsem to viděl. Ale pojďme sem do České republiky. Já tady budu mít příští týden, vážení posluchači, v úterý od 19. bývalýho ministra vnitra Martina Pecinu. A budu se tam bavit o práci ministra vnitra Rakušana a vůbec o práci ministerstva a tak dále. Ale já jsem se dozvěděl, a teď se zeptám, jestli možná o tom víš, že naše ministerstvo vnitra vypovídá z republiky všechny ruské, nebo některé ruské občany s ruským, s ruským státní příslušností, jenom proto, že jsou Rusové, i když tady někteří žijí hrozně dlouho, platí tady daně, mají tady trvalé bydliště, všechno, a některé ne. Například máme tady Jefima Fištejna, máme tady Saša Mitrofanov, máme tady ještě někoho z těch ruských exulantů. No ty jsou tady vážení. A na druhou stranu tady máme spoustu lidí, kteří musí tady nechat všechno a vypadnout z republiky, protože jsou to Rusové a jsou potenciálně nebezpečí. Ale co když je tady ukrajinský státní občan, a znám takový případ, ty určitě taky, a chtěl být asi život tebe, který nic nedělá proti nějakým republice, a přes toho odsud minister Rakušan vypověděl. Já teda nevím, Vladimír, kam chodíš na takové informace, ale máš pravdu. Ano, já si mluvím o stejném. Mluvil jsem s panem Pecinou. Ano, aha. No, shodou okolností, já jsem zrovna nedávno hovořil s kamarádem, nebudu samozřejmě jmenovat, a on ten kamarád lepší. Dostal přímo od pana ministra vnitra Rakušana vlastně dopis o tom, že je mu zrušeno. Takže trvalé, ano, měl v tomto případě. Bylo mu zrušeno povolení k pobytu, k trvalému pobytu. Ale tady je paradoxní to, že to není Rus. On má ukrajinský pas, Ukrajinec, ale má je vlastně takový proruský aktivista, dalo by se říci. A to se samozřejmě naší vládě nelíbí. A tady je paradoxní to odůvodnění. On mi říkal, že mu to bylo zrušeno na základě toho, že by případně mohl být bezpečnostní hrozbou pro Českou republiku. A tady je zarážející to slovíčko mohl. Případně, kdyby chtěl. Nikdo se neptal, jestli nechce, ale mohl. A což ale znamená podle jeho vlastních slov, že i já bych mohl být hrozbou, protože jezdím autem a mohl bych případně způsobit nehodu a mohl bych při ní někoho zabít. A to vlastně, jo, mně to přijde tak jako trošku, ani nechci říct směšný, kocorkovský, prostě úplně, přijde mi to absurdní, ano, to je to slovo, no je to absurdní. Jo. Jenomže tady ten člověk, jelikož není úplně pro ukrajinský a na Ukrajině by se netěšil velké oblibě, tak on by byl na násilím případně vyhoštěn na Ukrajinu, kde by mu hrozilo vězení a samozřejmě smrt, jak to už to na Ukrajině bývá. Ale teď si představ, ty by se trošku zmínil těch lidí, já jsem se o to začal zajímat tu chvíli. A zjistil jsem, že těch lidí je tady víc, že to není jeden ojedinělý případ, ale těch lidí jsou tady desítky. A teď si představ, že ti lidé tady, jak jsi správně zmínil, tady 25 let žijí, podnikají, mají tedy rodinu, děti, které umí česky, nebo už jenom česky, chodí do české školy. Ten člověk tady platí daně 25 let, platí zdravotní a sociální pojištění, aby měl tedy nějaký důchod. A najednou prostě během 14 dnů on musí bez náhrady všechno tady nechat nebo prodat a opustit Českou republiku, ale nemůže na Ukrajinu.
Ale tady ještě další faktor, který je potřeba zmínit. Je ekvivalent třetí říše. Ano, ano. Ten člověk vlastně, i když si platil sociální pojištění 25 let, tak on najednou, ať přijde do jakékoliv země, tak vlastně tam nebude mít vůbec žádný důchod, nárok na nic. A tady v tento moment mi to přijde velmi, velmi nespravedlivé a možná o tom něco natočím. Tak to se budu těšit. No proč o tom mluvím? Já jsem se totiž úplně čirou náhodou bavil s jedním ukrajinským dělníkem, normální chlap, který tady je už, já nevím, 15 let, dělá tady, posílá peníze na Ukrajinu, což už jenom teďka, pak se k tomu vrátíme ještě, jak odcházejí peníze ze státu pryč, jo? Rychle. Jo? Tak on mi řekl, že vůbec nesouhlasí s tím, co se děje u něj doma na té Ukrajině, tu válku, je proti té válce, ale nesmí mezi těmi svými souputníky nebo rodáky, spolu Ukrajinci, tak musí být ukrajinský vlastenec a my to vyhrajeme, protože za prvé by mu hrozilo napadení od nich, ano, a za druhý by se mu hrozilo, že jako proruský agent by ho mohli vyhodit. Ano. Takže je to potvrzení, je to hrozný. Ano, já to vím tak, že stát vlastně se podepisuje pod takovéto nespravedlnosti. Ale já myslím, že ještě něco jiného, ještě má blízko k tomu, když už srovnáváme tu situaci v Izraeli na tom Blízkém východě a na Ukrajině, tak třeba náš prezident Pavel, já vím, že to není tvůj prezident, ale já říkám Pavel, aby všichni věděli, o kom mluvím, tak prezident Pavel, pakliže se jedná o Ukrajině, tak tam říká, nalevo od nás říká, že Ukrajina musí zvítězit, Rusko musí být poraženo, válka musí pokračovat do ukrajinského vítězství, protože mír v této chvíli není možný. Takže válka musí pokračovat. Ale když se rozhořel konflikt v Izraeli, v Palestině, v Gaze, tak tam vyzval prvního reakce, že se musí okamžitě začít jednat o míru. A teďka já bych potřeboval, aby mi někdo vysvětlil, proč na Ukrajině se musí válka podporovat. A do posledního Ukrajince. Ano, a na Blízkém východě se musí jednat o míru. A vždycky, ano, on říká, že Rusko je agresor, Ukrajina je ten napadný stát, ale v tom izraelsko-palestinském konfliktu nebo v Hamáském, tam je taky někdo agresor a někdo oběť. Jo? Nikdy to není, že by se prostě pustili oba dva státy ve stejnou dobu. Takže já bych potřeboval vysvětlit, jaký je ten rozdíl, že někde válka musí pokračovat a někde se musí ukončit. Já ano, já to vím, americké noty, ale připadá mi to absurdní. Já nerozumím ještě další věci. To vysvětlit. Tady spousta věcí, které nerozumíme, nechápeme. Přesně tak. Nechápeme logiku těch druhých, těch vysokých, ano. Rusko oznámilo, že se nejedná o válku, ale o speciální vojenskou operaci SVO. Ano. A naše rétorika, našich vládních představitelů, Rusko je agresor, protože tam vtrhlo. Ano, podle válečných norem, teďka bez ohledu na ideologii, jestliže některý stát trhne na druhý stát, tak je agresor. Mhm. A všichni jdou proti teda tomu agresorovi. V pořádku. Jak je možné, že Hamás vtrhl na území, kde byli Izrael, na izraelské území, ano, není agresor a ještě dostává miliardy eur z Evropské unie? Dostával, už nedostává, ale narazil se na zajímavou věc. Když je vždycky agresor a napadený, tak a tady má rusko-ukrajinský konflikt s tím hamásko-izraelským jedno společné. Nikdy vlastně není jeden agresor. Je potřeba se vždycky ptát, co k tomu toho agresora vedlo, že zautočil na ten druhý stát. Tady se pojďme podívat. Tady třeba Putin, prezident Putin ruský nedávno na Russia TV prohlásil, já jsem to osobně viděl a slyšel, že Ukrajinci jako takový mají ještě šanci na budoucnost a na prosperující ukrajinský stát. Ale ne
Zelenského fašistický režim. Tím naznačuje, že Rusko nechá Ukrajinu být v okamžiku, kdy skončí Zelenského režim. Čili Rusku nejde podle slov prezidenta Putina o zničení Ukrajiny a zabrání Ukrajiny jako území, ale čistě o zamezení vyhlazení těch fašistů z jejich pohledu. Zrovna tak, jako Izraelců jde o vygumování Hamásu. Systému Hamásu, ne o to území jako takové. A tady bych viděl ten společný jmenovatel. A další taková věc. Já jsem se doslechl a nevím, jestli je to pravda, prosím vás, takže neberte mě, je to jenom spekulace, jenom co jsem někde zaslechl. Že Izrael bude povolávat své muže v cizině. Nebude, už je povolával. Už je povolával. Už mají. Volávací dostazy. A náš stát je tam pustí, ale když Zelenský chce ukrajinské muže v branném zákonu, tak náš zákon to nedovoluje. Tak se mi to zdá tak. No nejenom, že náš stát je tam pustí, náš stát je tam má i odvést do Izraele. Prezident Netanyahu řekl, že požádal vlastně Českou republiku o to, aby vypravila repatriační lety pro Izraelce, kteří dostali povolávací rozkaz, aby se vrátili k obraně své země. No a samozřejmě česká vláda na to okamžitě kývla. Do jaké míry v současné době se to plní, nemám úplně tu informaci. Ale je to zajímavé srovnání, protože prezident Zelenský taky chce, aby se mladí bojeschopní Ukrajinci vrátili. I o to, myslím, že požádal konkrétně Českou republiku. Všechny státy, ale konkrétně i Českou republiku. Ano. Ale my vlastně nemůžeme je vydat ani na základě povolávacího rozkazu, protože oni mají u nás status uprchlíka. Tak. A teď si představ, že dokonce na Ukrajinu se vracejí, nebo měli by se vracet Ukrajinci, kteří jsou v Izraeli na povolávací rozkaz. Nebo že jako uprchlíci před válkou. Tak oni je stahují z nebezpečného konfliktu jako občany Ukrajiny na území, kde je také válka a my z toho území přijímáme válečné uprchlíky. No, to je další věc, kterou budu od pana Zelenského potřebovat asi vysvětlit někde výhledově. No, mene se to hrozně. Milane, jaká je ta válka na té Ukrajině se táhne? Jo, už je to rok asi čtvrtě pomalu když přežijeme tu zimu, já vždycky zimu přežívám, já jsem teplomilný člověk. A vzpomínáš si, když jsme tady byli po té, co válka začala, já jsem byl na Krymském poloostrově zrovna v den, kdy začala, potom jsme se tady sešli, ty jsi mě ptal, jestli ta válka bude trvat měsíc nebo dva, já jsem ti říkal, tak minimálně rok a půl až dva, tak si říkal, no já doufám, že teda ne. Ano, vidíš, doufal jsem, že nebude. Trvala, no. Já jsem pravdu. Trvala. Škoda, že jsme se nestavili po flašku. Já jsem nevzázel nikdy. To je škoda. Já jsem, představ si, že já jsem nikdy v životě, budu mi pomalu 75 let, já jsem nikdy v životě nevsadil ani za desetník. Ani jednou. Tak to je obdivuhodné, jsi zásadový člověk. No, já ti řeknu proč, když už bychom to odlehčili na závěr. Já jako student gymnázia, tehdy se to jmenovalo SVVŠ, středně vzdělávací škola, středně všeobecně vzdělávací škola, řečeno gymnázium, tak jsme byli v té době, když jsem tam chodil, na konkurs, na exkurzi v ZPA Čakovice. Ano. A tam byly počítače, které by se sem do tyho studia nevešly. Tak byly ano, pamatuju takové počítače. Takové role. A on se nás, ten operátor, říkal, tak řekněte mi něco, co byste chtěli vypočítat. A můj kamarád, s kterým jsem chodil od první třídy až na Gimple, teda od školky, už je na pravdě boží, tak potom později inženýr ekonomie. Já bych chtěl vypočítat počet pravděpodobností výhry ve sportce. On to tam zadával všechno, jo, Bůh jak dlouho a to. No a pak mu tam vyšel výsledek a bylo to něco 1:35 milionů. A ten člověk nám prohlásil, z tohohle toho výpočtu vidíte počet pravděpodobností,
že vždycky, kdo si vsadí, tak platí dobrý, lehký život těm, kdo tu sázku organizuje a pořádá. Ano. To je vlastně systém loterie. Když si koupíte sportku, pomáháte jenom jim. Ano. Nikdy, tady podle toho vidíte, že nemůžete z toho být živý, že jo? Ano. A já jsem si ti tenkrát řekl, no tak to já teda nevsadím. Představ si, že jsem takový hajzl, že já jsem si ani nekupoval losy na tombolu na tancovačkách. A to já zase někdy udělám. Nikdy je pravda, nic nevyhraju, ano. Já tam, ale je to proto srandu, no. Já jsem nevsadil nikdy ani, tak se nevsázím ani tady o plašky a takové věci. Ale já když si koupím los na tombolu, tak to nedělám, protože nutně potřebuju tu vepřovou hlavu nebo něco takového vyhrát. Já tím spíš vlastně podpořím ty organizátory, ty, kteří mě na ten ples pozvali. A ty jsi mi, Vladimír, ještě neodpověděl na tu otázku, kterou jsem si ti dal před malou chvílí. Kdy si myslíš, že začne ta ofenziva pozemní operace Izraele? Říká se, že v řádu hodin každou chvíli. Já čekám. Pojďme zařít sásku, ne o nic. Já čekám, to je můj názor. Tak se ptám na tvůj názor. Že izraelská strana čeká, až tam přijede ta druhá letadlová loď. Ta už by tam měla být podle mých propočtů. Je tam jedna. A druhá by měla už operovat v okolí. A druhá by tam měla být, protože oni počítají s tím, že to je taková hrozba pro ten Hamás, protože ty letadlové lodi... A pro Irán. A pro Irán, ano. To, ty letadlové lodi jsou dneska takové úderné jednotky, že ty dvě letadlové lodi by to tam dokázaly zničit úplně všecko. Ano. A já si myslím, že to špatné počasí přišlo jako hod, protože ona, ta druhá letadlová loď, já myslím, že jedna se jmenuje Nimitz, nebo jak se jmenuje ta druhá, nevím. Nebo jestli jinak, nevím. Loď Chester Nimitz tam vůbec není. Není. Ale taky nevím přesně ty jména těch lodí. A měla by tam být největší letadlová loď na světě. Ano. Na světě, ano. Teď nevím jméno, ale je to tak. Ale oni, jsem se dočetl, že ty letadlové lodi by v podstatě vydají za dvě armády. Takže Vladimír, dnes, zítra, nebo pozítří, nebo za týden? Já to počítám, tak do... Dneska máme pondělí, tak do čtvrtka. By tam mohla doplavat ta loď. Takže by mohla začít ta operace. Já si myslím, že to bude dnes v noci nad ránem nebo zítra v noci nad ránem mezi půlnocí a 6 hodinou raní. Ale uvidíme. Tak jsme si to řekli, že naše odhady. Protože oni, já jsem dneska četl, že právě oni mají velký problém s těma tunelama. A to my máme v České republice taky. To jistě. Tak je odlehčím. Jo, takže asi takhle. A úplně poslední otázka, než skončíme. Ty jsi nastyt na rybách. Ano, to si tebe co ti napadá v takovémhle počasí chodit na ryby? No, to nenapadlo mě to. To je letní záležitost. To napadlo. Já jsem taky chodil na ryby, ale létě. Kamaráda Honzu a Jirku, kteří pořádají feedrové závody. Velké je to na ukončení sezóny. Je to vlastně velký feedrový. Co to je feedrový? To je způsob rybolovu, taková vlastně položená na takový speciální feedrový prut. Je to něco jako plavaná nebo položená. Nebo plavák, no. No, tak tohle je feedru, je taková nová disciplína poměrně. Ale je to vlastně veliký závod pro otevřenou veřejnost, pro lidové, extraligové. Bylo to na Sázavě, na ostrově. Je to vlastně takový veliký závod. Závod je do dvou denních, v sobotu i v neděli. A navíc kapela Jiš, já jsem členem Vynález Kázy, tam ještě večer hrála. My jsme tam hráli. Takže jsme dopoledne chytali, odpoledne uklízeli, večer hráli a ráno jsme šli znamená ryby a ráno pršelo. Bylo zima, takže všichni trošku huhňáme, jsme nastydlí, takže tolik nám vysvětlilo. Já jsem nasedl a za závodu nemůžeš utíct do tepla, to prostě nejde, to ostuda. Tak, a ty jsi se ty kapele zmínil, takže my, vážení posluchači, si teď dáme s Milanem Zadělákem čtvrthodinovou přestávku a já tam právě pustím písničky kapely Vynález Zkázy. A vy můžete psát SMSky s dotazy na Milana Zaděláka na telefon 731 720 756 a ve čtvrt na 9 můžete i volat přímo do živého vysílání. Tak neváhejte a využijte toho, že tady Milan Zaděláků je. Nebojte se, klidně mi napište, volejte. Tak. Ve čtvrt na 9, opět naslyšenou. We'll be right back.
Tak máme po přestávce a já ještě jednou vítám Milana Zaděláka, ahoj. Děkuji, krásný večer všem. Podívám se. Ty se podíváš a než se podíváš, tak já bych vám vážení posluchači rád něco prozradil, tady na Vladimíra. Protože teď o přestávce, já jsem se dozvěděl od jeho ženy. Pokud si vzpomínáte, před malou chvílí před přestávkou, tak jsme se bavili o sázkách. A Vladimír říkal, že se nikdy a zásady nesází. Já jsem se teď povídal s jeho ženou a dozvěděl jsem se, že Vladimír se se svojí ženou jednou vsadil o flašku. A tu flašku nejenže prohrál tu sázku, ale tu flašku dokonce koupil a přinesl. Takže Vladimír, máš možnost se vyjádřit. Ona se vsadila se mnou, já jsem na to neřekl vůbec nic. Ale mlčení znamená snad vlastně to. Protože měla pravdu. Jako každá žena má vždycky tak pravdu. Tak jsem mi tu flašku, ne, to byl nějaký problém, o čem to bylo, tak jsem mi tu flašku přines, no. Ale nevím, už co to bylo za flašku. A od té doby se radši nesázíš. Ne. Dobře. Ne, nesázím. Ale teď, než se dostaneme k otázkám, že jich tam není moc, tak to bychom měli hned hotové. Tak se tě zeptám ještě na jinou věc. Chystáš se teď někdy někam zase vyrazit? Ty už si říkal, no, že... na nebe třeba. No, nemyslím, já myslím, jestli se nechceš je spodívat zase do na Krym, jak to tam vypadá, jestli se nechceš spodívat. Což o to já bych jel, ale já nejsem to, čemu říkáme Tridenders, že bych se jako člověk rozhodl a proč tam jel. Já musím tam být delegován nějakou společností, nějakou televizní společností a protože musím mít za sebou nějaký krytí, musím vědět, za jakých podmínek tam jedu a tak dále. Nejsem z těch, co by tam jeli na vlastní pěs, zaplatili si to, něco tam natočili a pak se snažili někomu za cokoliv to prodat. Tohle není můj styl. Mm-hmm. Takže když mi tam nějaká televize pošle, což je možný, tak tam pojedu. Mm-hmm. Ale sám o sobě, jako ze svých vlastních rozhodnutí, to ne. Mě by totiž zajímalo, jaký je, to jsem se chtěl zbyt v té první hodině, pak jsme to zamluvili, ale máš tam neustále, seš tam zřejmě ze spojení s ano, lidma, ano, to jistě. Že to má řadu přátel. Ano. Ta válka je dlouhá.
A každá válka, která je dlouhá, umírají v ní lidi z toho, kterého státu, obou válčících států, a umírají tam hodně. Já jsem si přečetl nedávno zprávu, kterou uveřejnil, myslím, že izraelská strana. Ano. Takže tam za jeden den padlo na 600 Ukrajinců. Byly nějaké boje u Avdějevky, mm-hmm, a tam 600 Ukrajinců jeden den, to jsou strašné ztráty. 600 kluků tam zemřelo pro něčí záleně cizí. A každá válka, která trvá dlouho, tak ty obyvatele unavuje, znechucuje. Jaká je nálada v Rusku? Já jsem dostal ještě jednu takovou připomínku informací, protože nám píšou lidi, kteří nás poslouchají a umějí česky, i z Ruska, i z Ukrajiny, že hodně Rusů už nadává, že se postupuje pomalu. Mm-hmm. Jaký tam je nálada? Máš informace, jaká je tam nálada? No tak to, že se postupuje pomalu nebo nepostupuje vůbec, to vystihuje podle mě spíše náladu obyvatelstva Ukrajiny než Ruska. V Rusku ta nálada je taková, že by už chtěli Rusové tu operaci nebo celý ten konflikt nějakým způsobem ukončit, spíš pokud je vedení Rusky něco vyčítáno z řad obyvatelstva, tak je to to, že se s Ukrajinou moc mazlí. Mm-hmm. Jo, že prostě není radikálnější, že ten konflikt, protože Rusové občany normálně se bude s tím vědí, že Rusko má dostatek prostředků tu Ukrajinu v podstatě vygumovat ze světa ze dne na den. A že to Rusko neudělá. To někteří lidé v Rusku úplně nechápou, proč vlastně trvá to tak dlouho, když to Rusko má možnost vlastně tu Ukrajinu dobít během několika dní. Takže toto, možná to, ta vleklost to konfliktu trošku znervozňuje Rusy jako obyvatele. Ale na druhou stranu prezident Putin to vysvětluje tím, že nechce moc civilních obětí, že postupuje vlastně tak, aby nebyly moc velké civilní oběti, proto vlastně nechce tu Ukrajinu úplně zlikvidovat. Chce jenom donutit vedení Ukrajiny k jednání. Jednání. Ještě jednu věc by mě zajímalo. Jedná se o ty všelijaký ty falešní zprávy a tak dále. Já jsem viděl video a znovu ty si říkal, že se lidé dají nafixovat, jo? Ale já jiný zdroj nemám, jo? Nebo my jiný zdroj nemáme. Jak koukala ten raketomet, koukal s o rozbitýho okna činžáku, kde jinde bydleli lidi. Bylo to na ukrajinském městě. No, já už jsem o tomto hovořil už v několika našich vysíláních pořadech. Teď jsem to viděl nedávno. Ano, je to běžná taktika. Je více podobná Ukrajincům, ale používají obě strany. A to znamená, že oni umístí svůj raketomet nebo dělo, nebo jakoukoliv takovouhle zbraň do civilního objektu. Samozřejmě, když tato zbraň vypálí, tak v tom okamžiku je protistranou identifikováno to místo, odkud byla vystřelena, a to místo se stane během několika málo minut terčem vlastně odvetného útoku. A proto vlastně se dělá to, že třeba ten tank nebo nějaký transportér vystřelí z obytné části a rychle ujede, protože tam se dá očekávat dopad právě odvetný. Tak máme tady telefonát, takže my si vedeme sluchátka. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíte mě dobře? Ano, slyšíme. Dobrý večer. Tady je Martin od Brna a já chci reagovat spíš na ty předchozí věci, než teď jste probírali. Já vám tam naservíruju pár jako detailů, jo? Že jak sjíždím Twitter, já chápu, že to nejsou jakoby nějaký úplně potvrzený věci, ale bylo tam, že z izraelské strany bylo potvrzeno, že ty dekapitované děti, že to není potvrzeno a že to jako nebyla zpráva reálná. Mm-hmm. Potom ještě, že
za těch pár dní je tam víc obětí než za SVO, kdy Rusko vlastně funguje na Ukrajině. Potom další zpráva, že jako Izrael ostřeluje humanitární konvoje. A pak jsem viděl spousta videí, kdy ortodoxní židé jsou proti tomu Izraelu, jakože proti sionismu. A další věc je, že je spousta lidem záhadou, že přes tu neprůchodnou zeď vlastně ten Hamás prošel, jako jo. Ano, ono. Přes velkou bránu. To jsme říkali, tam měli burdlezérem. Ano. Tady, no, to je na jednom místě. Ano, tady to vypadá na to, že ten Izrael ten útok očekával a prostě dovolil těm teroristům tu zeď překonat právě proto, aby mohl dojít k něčemu, na základě čehož by mohl ospravedlnit svůj útok právě na tu oblast. Právě, no. Ano, to s vámi souhlasím, tento ohledu. Je to jediné logické možné vysvětlení. Ano, a bylo to na jednom místě a přece jako takový útok nemůže vést tak, že buldozer kolik jede kilometrů za hodinu a když tam máte ty věže, kde oni to vidějí z dálky. Ano, ano, přesně. Já jsem osobně na té hranici byl u té zdi, u toho plotu, viděl jsem to na vlastní oči a opravdu to není jen tak se k tomu vůbec přiblížit na to, že tu bariéru překonat. Tam ano. Přesně tak. Čidla, kamery. Ano, všechno je to pod proudem, pod signálkou, ano. A ještě poslední věc, pardon, že vlastně ještě nějak jako se někde objevilo, že někdo, nějaký egyptský politik varoval ještě jakoby Netanyahu nebo izraelskou vládu. Ano. Tak já jsem teď o přestávce četl právě o tom, ta bezpečnostní služba se jmenuje Shin Bet, a ten její náčelník, myslím, že se jmenuje Bor nebo tak nějak, tak ten popřel, že i když Egypt oznámil, že poslal varování, tak izraelská strana žádné varování před tímto útokem nepřijala, ale zároveň přijal odpovědnost velitel nebo ředitel té služby, tajné služby Shin Bet, tak se jmenuje ta služba, přijal odpovědnost, stejně tak, jako přijal vrchní velitel odpovědnost armády a teď se čeká, tam bylo uvedeno na to, jestli přijme odpovědnost za to, že se nechali nachytat na švestkách i politici, včetně Netanyahua. Jo? A další věc, já jsem dostal už minulý týden informaci, a znovu říkám, je to neověřené, protože tadyhle ty informace se nedají ověřit, ale po Izraeli běhají takové zkazky, že ten Mossad to věděl, ale protože on se podílel, dokonce jejich nějaký příjemní představitelé, na prodej zbraní z Ukrajiny Hamásu, tak proto byli ticho. Mně to spíš připadá, že to byl přesně ten samý případ jako 11. září ve Spojených státech. Ano, panové, já to trošku shrnu. Uvědomme si, že je to válka. A jak já říkám, tak ve válce je všechno dovoleno, je to taková pokrová hra, ve které je dovoleno lhát, podvádět a zabíjet. Takže všechno je možné a nic není vyloučené. To je prostě válečný konflikt, podstata každého válečného konfliktu. Tak. Všechno. Jo, já jsem poslouchal, já děkuji za informaci a reakci a děkuji vám za vaše informace. A to my zase naopak děkujeme za vaše doplňující informace. Díky moc, mějte se krásně a dobrou noc. Naschle. A taky, naschle. Ono tady totiž, a teď řeknu jednu věc, co na to budeš říkat. No. Já jsem se dočetl, například viděl jsem fotky a znova říkám, dají se zmanipulovat všechno. V Londýně byla 100 000 demonstrace na podporu Palestiny. No nejenom v Londýně, dokonce i u nás. Že? Ale i u nás, po celé Evropě, po celém světě, dá se říct. Ale teďka, co je zajímavé, četl jsem, že v Sydney byla demonstrace jedna na podporu Palestiny a druhá byla na podporu Izraele. Zatímco ti demonstranti na podporu Palestiny
byli pod dohledem těch policajtů, těch těžkovoděnců, aniž by zasahovali, mm-hmm. tak na ty demonstranty podporující Izrael, tak na ty zaútočili a zatýkali je. Já nejsem příznivcem ani jedné strany. Já také ne, také říkám, že ani jedna z těch zúčastněných stran není úplně bez viny. Přesně, protože tak. Viděli jsme, pokud se o to někdo zajímá, co dělá palestinský hnutí Hamas Izraelcům, ale nutno také dodat, že ani Izrael těm Palestincům neudělal nikdy nic dobrého. Já jsem osobně viděl přímo v Izraeli, v Tel Avivu podobně, provokace, jak Izraelci provokovali ty Palestince, kteří tam zrovna byli, jak po sobě házejí kamení. A na druhé straně ty osadníci izraelští zase si budují ty své domky a ty domky vypadají tak, že to je vlastně obyčejný domek, který je obehnaný zdí, osnatým drátem. Tam ti obyvatelé bydlí vlastně jako ve vězení a Palestinci po nich hází v neděli odpoledne kamení, takový rituál, taková zábava. Takže oni ty dvě strany nemají co vyčítat. A tady to podle mě ukazuje právě na neslučitelnost soužití těch dvou rozdílných kultur. To je jako kdyby si chtěl nechat lišky a slepit si v jednom kurníku, aby se zobali spolu zrní. Tady se dokazuje, že to vlastně nejde. A ještě o tom, já jsem to taky četl, o tom, že tam ty jsou, že byly nepravdivé ty zprávy, dokonce jsem se přečetl, že si to vymyslel nějaký reportér, o tom, že tam byly uřezaný hlavy těch dětí, že jo, a tak dále. Takhle, já jsem to neviděl, je to, nevylučujte, je to podobné teroristům z Hamázu, ukazuje to, že by to mohla být pravda, nicméně nikdo to neviděl, viděl jsem i reportáže na CNN, viděl jsem, že spousta lidí to řekla, ale říkali, vidíme tady mrtvoly, máme neukážeme. Ano, z etických důvodů, ale já jsem neviděl ani rozmazanou fotku, že by tam byly uřezané hlavy, to jsem neviděl. Takže, ale odpovídá to stylu toho Hamásu, to je pravda. Na druhou stranu, já jsem zase četl, že v Izraeli byl nějaký podnikatel izraelský, který zaměstnával ty Palestince žijící v Izraeli a oni mu potom unesli a zabili dceru. Ano. Ale nebyli to ti jeho zaměstnanci, že Hamás. Ano, to je právě to, viděli jsme demonstrace po celém světě na podporu Izraele, viděli jsme celosvětové demonstrace na podporu Palestinců, ale viděli jsme demonstrace na podporu Hamásu. Tady to začíná být zajímavý, protože jak už jsem říkal, Hamás není Palestiny. Izrael. Ano, Hamás není Palestina a Palestina není Hamás. Palestinci úplně nemůžou za to, co dělá Hamás, řekl bych. Ale ty tam máš nějakou SMS-ku? SMS-ku už se tady rozešli. Tak jdeme na to. Tam jich je, Ježiš. Katastrofa, hudba pana Martina Zaděláka, to je jako vymaštenců. Ach jo, sto podepsán sto. Děkujeme, pane sto. Tak dál. Víte, pane sto. Lidský vkus je rozmanitý, jako je rozmanitý člověk sám. Ano, nemusí jsou každý s námi souhlasit. Ano. Přesně tak. Jsou tady na druhé straně posluchači, kteří mi píší a psali, proč nedávám hudbu vynálezu zkázy daleko víc, protože jsou příznivci roku. A já jsem tehdy odpovídal, že ani já nejsem vyznavač roku, a taky jsem to Milanovi říkal, že jsem spíš pro melodičnost a pro country muziku. No a ve svém vysílání si dávám muziku, která se líbí mě. Ale dáváš prostor. Ale dávám prostor. No a zrovna to dělám já sám uznávám názor, nemusím mu každý souhlasit, že říkám si názor, ale neurážím někoho, kdo má názor jiný, tak no, jako to slýcháme ve veřejném prostoru. Pojďme dál. Mně to vždycky připadá, že tyhle takovýhle lidi, teď jsem jim to dal, ať si to vypijou. Ego namasírováno. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím pana Milana. Dobrý večer. A posluchače Svobodného rádia, rocker Pepa ze severu. Zdravíme, rockera Pepo. Mrzí mě, že jsem se nedostal na tu rybačku, ale to mě mrzí. Ale chci se zeptat právě jakoby i na to, co se teď bavíme, Palestina, Izrael a tohle. Tohle je záležitost Turecka. Já jsem Evropan a my tady máme jiný starosti než Jižané.
je za první. A za druhý bych se vrátil k tomu Prigožinovi. Oni spadli letadlem, který nikdy nemělo nehodu. Jo, to je za první. A za druhý, oni kodex jim zakazuje lítat celý vedení. Jo? Oni nemůžou lítat spolu, protože kdyby se právě stala nějaká nehoda, tak nemůžou zemřít všichni. Ano, dáme tak na sebe případ, je, jako v Polsku, když zahynula vláda, že jo? Ano, to je vojenský kodex, nějaký vojenský. Tak. Jo, protože já jsem byl na vojně, takže tak nějak to vím, jak víte, to fungovalo. A jenom chci popřát zdraví, vynikající pořád a mějte se, chlapi, dobře a držme spolu a jasně. Jdeme do té války i tělem i duší, nebo jak to říct. Držme se palce a uvidíme se někdy na rybách třeba. Mějte se krásně, naschledanou, dobrou noc. Já tady mám... Dobrou noc. Dobrou, já tady mám ještě jeden dotaz, mimo to. Mm-hmm. Zelensky požádal o rakety dlouhého doletu, ano. Spojené státy a Evropskou unii, s tím, že by nestřílel na Ruskou federaci, ano, ale na Sýrii a Irák. Jakou to má logiku? Žádnou. Takhle, on už se takhle panu Zelenskému nelze úplně věřit ve všem. On také říkal, že ty rakety delší doletu nepoužije na útoky proti, na území Ruské federace, jenom na boje na svém území. Potom přišly dronové útoky i na Moskvu. On se o to distancoval, což pochybuji, že by teda někdo střílel na Moskvu a nebyl ukrajinský. Dále potom jsme viděli útoky na Krymský most, na civilní infrastrukturu, kde on to se ospravedlnil tím, že Krym považuje za svoje území. Tak asi tak. Zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové a posluchači. Docela by mě zajímalo, kde se momentálně pohybuje ruská jaderná ponorka Belgorod. Dovolí si pan Milan zaspekulovat? Jinak si myslím, že vyhostit ruské občany z hlediska bezpečnostního rizika pro Českou republiku je absolutní dno naší zahraniční politiky. Zdraví Jiří Langmajer. Ano, tak zdravíme také. A na první část otázky odpovím, nevím. To neví a, ani Američani, neví to nikdo. I kdybych věděl, tak bych to nemohl do éteru říct. I kdybych byl ve spojení s velitelem ponorky, tak bych to stejně nemohl říct, protože bych tím ohrozil samotnou ponorku. Takže tady ta otázka není úplně relevantní a doufám, že nikdo nečeká, že bych na ní mohl odpovědět. A druhá věc, dno naší politiky. Co na to říct? Ano, souhlasím, je to dno politiky. A já jenom přidám k tomu ještě jeden poznatek z historie. Jakmile se dostal Adolf Hitler k Německu k moci, bylo to v lednu 1933, tak začal vyhostovat lidi, kteří nezapadali do jeho rasové politiky. V té době neměl, protože po Výmarské revoluci, republice, která trvala od roku 1918, tak tam byla inflace přes 1000%, tak neměl na to vojenský, taky začal právně vyhostovat. Přesně to dělal, tak jako dneska to dělá české ministerstvo vnitra. Ano, tady bych doplnil, že ta vláda už klesla poměrně dost hluboko, když používá vlastně nástroje, právní systém soudnictví na potlačování svých politických oponentů, čili vláda vyhlásí něco za svatou pravdu a kdo má vlastní názor, tak vlastně už podporuje Rusko, podporuje genocidu a za podporu genocidy už může být vězněn. Takže dnes už může kdokoliv být vězněn nebo obžalován za to, že má jiný názor, než je ten jediný správný. A já mám pocit, že něco podobného probíhalo v kontextu Václavské náměstí, zvonění klíčem a tak dále za tu svobodu slova, za svobodu názoru. Článek 17 České ústavy. Nemáš pocit, že se to nějakým způsobem vrátilo? A oni tam pořád říkají demokracie. Samozřejmě. A navíc ten paragraf 405, kvůli kterému se byl odsouzen, tak ten je tak gumovej, že se to dá použít na všecko.
Ano, právě. A teď si představ, Vladimíre, že za tuto demokracii se bojuje na Ukrajině. Já se tady nechci, aby to došlo k vítězství, no. Tato demokracie. Tak v tomto postavení složení, jakým se demokracie nám předkládá, já už to nepovažuji za demokracii. Ne. Návrat k totalitě trošku. To už je hodně návrat. Jako já to možná jako novinář vnímám o něco citlivěji, tu svobodu slova, protože dnes už měl člověk strach něco veřejně říct, protože až řekneš cokoliv, co není vlastně v souladu s tím vládním narativem, tak už se pohybeš na velmi tenkém ledě, a to i jako novinář. Tak, teďka mám dobrou vesnesku. Dobrý den. Německá ministryně zahraničí Baerbocková nedávno zase perlila. Na setkání ministru zahraničí v Kyjevě řekla, že se Evropská unie bude rozprostírat od Lisabonu až po Luhansk. Mluvčí ministerstva zahraničí Ruské federace Mária Zacharová si ji namazala na chleba. Buď Rusko vstoupí do Evropské unie, anebo paní ministryně zapomněla, teď se mi to tady ztratilo, musím vypnout telefon, abych to dočetl, buď Rusko vstoupí do Evropské unie, anebo paní ministryně zapomněla zase otočit o 360 stupňů. Někde jsem četl hezkou vlášku. Chcete zničit Rusko? Přijmete ho do Evropské unie. S pozdravem, Jirka z Vysočiny. Ano, jak už jsem říkal v minulém pořadu, že bych Ukrajině velmi přál, Ukrajincům, když tak moc jít do té Evropské unie, tak aby tam už co nejdřív byli, protože potom uvidí začet toho loket teprve. Ta Baerbocková opravdu, to je taky... A Rusko v Evropské unii, ano, výborné velké sny. Ale ne, tam se chci říct o tom, jak ona o někém politiku řekla, že otočil o 360 stupňů. No. Takovej nesmysl, jo? Protože ani neví, že když se otočí o 360 stupňů, že jde stejným směrem. Ano, rozumím. Mě nedávno pobavila jedna věc na internetu, kdy jsem slyšel výzvu, že by nosiči vlaječek, vlajkonoši měli pomalu vyměnit vlajky ukrajinské za izraelské. Takže ten samý den jsem viděl na Facebooku fotku paní Černochové na Václavském náměstí zahalenu v izraelskou vlajku. To mě opravdu pobavilo. Bude mít asi doma brzo velkou sbírku zahraničních vlajek. Ano. Tak další. Dobrý večer, pánové, prosím vás, až skončí válka na Ukrajině, bude nebo počítá Rusko s dodávkami zemního plynu, ropy a uranu do Evropy, potažmo bude dodávat do České republiky, nebo raději bude své komodity prodávat Číně, Indii a ty nám je budou s přirážkou prodávat? Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Všechno je možné, nicméně Rusko určitě by nám veškeré suroviny docela rádo a normálně prodávalo. Otázka, že vlastně západní státy to nechtějí. My jsme se vlastně sami od sebe od ruských zdrojů odřízli a raději budeme kupovat ty samé zdroje, vlastně přeprodávané přes další země, mnohem dráž, ale ty samé. My jsme ty, kdo nechce prostě z politických důvodů tu ruskou ropu, kterou vlastně stejně dostáváme, ale od západu. Tak my ještě ruskou ropu dostáváme tím ropovodem Družba, protože tam je ještě ten, probíhá ta smlouva. A kde se asi bere ta ropa, ten plyn, který dostáváme přes terminál? To jde všechno přes Německo, přesně jak jsi říkal, ale já chci jenom dodat, ruská strana nám nevypověděla ani jednu smlouvu. Ano. Vždycky jsme my vypověděli smlouvu jim. My to od nich nechcem. A paní Pekarová, Adamová, nebo Adamová, Pekarová, teď ten krás z nich to byla. No, nejspíš obě. Nejspíš obě. Tak hrdostí sobě vlastní prohlásila, že Česká republika se už absolutně odstřihla od všech ruských komodit. A přitom není to pravda úplně. My to kupujeme zdemokratizované přes Indii, která to kupuje, prodává to Američanům a s 50-60% přirážkou to prodávají nám. To je cena za demokratizaci plynu. Já bych jenom podumil, že Rusko historicky celou dobu bylo velmi solidním a spolehlivým partnerem, ať už plynu nebo ropy. Ano, je to tak. Dobrý večer, vážení pánové. Ten útok na Izrael mi velmi připomíná přepadení vysílače v polských Gliwicích. Jirka z jižních Čech. Ano, ta podobnost tam je, ano, připouštím jistou podobnost. Co ty, Vladimír? Ty se tváříš jako, že úplně ne? No, já tam nevidím tu souvislost až takovou.
protože tam šlo o něco jiného. Tam šlo o příčinu, zavdat příčinu k agresi, k válce. Ano, a v tuto chvíli tam to souvislí s tím. Ale oni, to byl útok pod falešnou vlajkou, protože oni tam vzali polské vězně navlečené, navlečené a násví vlastní do polských uniform, které tam potom postříleli s tím, že to přepadli Poláci. Ano, není to totéž, ale společným jmenovatelem je vlastně ten, ta ten, záminka, ten cíl, ta záminka. Ano, ta záminka. Tak. Ano. Ta záminka, tam vidím společnou. Ale s Glivicemi to je něco úplně jiného, i když na druhou stranu já se domnívám, a to je moje otázka k tobě, jestli opravdu pan nemá trochu pravdu, jestli opravdu za tím útokem Hamázu a nečinností tajných služby Shin Bet nestály americké CIA a americké zájmy. Samozřejmě možné to je, ale rozpoutání dalšího potenciálního velkého konfliktu. Pokud stály, Vladimíre, což nemůžeme vyloučit, buď klidu, my se to stejně nedozvíme. Jsou to přece jenom tajné služby a tajné služby jsou proto tajné, že jsou tajné. Že... Takže to neříkej. Kromě naší bisky, která zveřejňuje pravidelné zprávy, že by se měl změnit dějepis. Ano, zaručeně pravdivé zprávy. Další telefon a dobrý večer. Dobrý večer, já chci jenom navázat na těch Glivice. Martin Odborná. Dobrý večer, Martine. Tak tam zase jsem zahlédl nějaký komentář, nějaký jako reportáž, nebo já nevím už, jak to říct, že tam vlastně říkala jedna paní slečna z Izraelka, ano, židovka, že vlastně bylo vidět, že spousta vlastně Izraelců zabíjela jako vlastní občany, jako. Jo, další jakoby věc, kterou 50 na 50 nevíme, takže... Tak to jsem nezaregistroval. Tohle. Ani já jsem to nezaregistroval, samozřejmě ve válečném konfliktu, jak už jsem říkal, není nic vyloučené, všechno je možné, může se lhát, zabíjet, všechno to je prostě válka. Osobně jsem to nezaznamenal tedy. Já taky nezaznamenal jsem to. Jo, proběhlo to, no. Ale tam se můžu mstít. Jo, a ještě více se posledně ptá na ty ortodoxní židy. Ano, ortodoxní židové, to je problém Izraele vůbec. Ano. Protože oni naprosto odmítají veškeré zákonodárství státu Izrael. Oni například odmítají vstoupit do armády, oni odmítají a taky nevstupují. A odmítají pracovat taky mimochodem. A platit daně, platit nájemné a tohleto, to jsou ti s těma culíkama, jak se tam furt chodějí ukládat. Oni za zdinářků mají takové jeskyně, ano, takové studovny a tam vlastně tráví život. Ty ortodoxní židové jsou problém pro Izrael dlouhodobým, ano, to máte pravdu. Můžu něco dodat? Určitě. Já jsem viděl právě spousta ortodoxních židů proti jakoby izraelskému státu mimo Izrael, který se projevovali. Beru ho jako sionistický, což jako prý není jako židovský. Ne. A hlavně já bych to jako dokončil. Ano. Že spousta rabínů mimo Izrael jsou proti Izraeli, protože prý je jako i sionistický. A ještě jsem si dohledával věci a příklad v Izraeli a v izraelské armádě, ona je nejvíce tolerantní ke všem různým možnostem LGBTQ, různým praxím vědomí na světě, jo? To jsem si našel. Takže nevím, jako je to obrovský chaos a tohle prostě jsem si dohledal. V tom s vámi souhlasím, tam ta situace opravdu je velký chaos a ty informace některé jsou potvrzené, některé nepotvrzené, nejdou prověřit. Nicméně ukazují se, že by to tak mohlo být, že by to mohlo být možné. Ano, ano. Jo, asi jo. To dělá jenom... Já musím skončit, aby se dostal na další, jo? Ano. Díky a nashledanou. Tak jdeme do další dotaz. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím váženého hosta. Situace, která se děje, je nutno okomentovat, jen se třesu strachy, co takzvaná vláda České republiky prosadí za zákony proti českému národu. To nejste sám. Přeji zdraví, děkuji s pozdravem, Martin Československý. No, v
první řadě, já už jsem o tom tady hovořil v minulý týden, uvidíme po novém roce, budeme se všichni divit, já jsem to tady četl od jedné ekonomky z toho vládního ekonomického výboru, takže průměrná rodina přijde, průměrná, to znamená rodina, která není na spodním příčce příjmové, no, tak přijde o 60 tisíc ročně, což je 5 tisíc měsíčně, jenom na, díky těm, tomu balíčku, těm zákonům. A to je zatím jenom ten balíček. A chystá se další zákony, které nás budou ještě více omezovat, například cenzorské a další. Máme se teda opravdu na co těšit. Ano, já bych souhlasil s posluchačem v tom ohledu, jak říká, že se bojí, co naše vláda vymyslí. Já se také bojím ráno si zapnout zprávy televize, se bojím, co tam uvidím, uslyším. A ty tam máš další SMSky. Mám pravdu? Ano, tady máme. Zdraví vás, pana hosta bych se zeptal, jak je možné, že se armáda Izraele zpamatovala až za 5 hodin po tom, co tam muzulmani vtrhli. Marek od Pardube, KPS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a evropské euro nebrat. Ale má tady ještě dodatek. A pro pana ST. Hudba pana Zaděláka je balzám na rockerovu duši. Tak já děkuju za ten dodvětek, protože tady se potvrzuje to, co říkám já, že ten vkus člověka je různý. Jako tak a buďme tolerantní k sobě navzájem. Tak. Já bych tedy zareagoval ještě na posluchače, na tu první část otázky, jak je možné, se ptá, že izraelská armáda zareagovala až za několik hodin po tom útoku. My už jsme o tom malinko hovořili, my jsme to probrali, tady to vypadá, alespoň za mě, teda to je můj soukromý názor, že ta izraelská strana možná to nechala záměrně dojít tak daleko, aby byl nějaký legitimní důvod k té pozemní operaci, která... Nechoďme daleko. Ve Spojených státech už dneska nikdo nepochybuje. Já jsem nedávno četl takový výzkum o 11. září, že 70 až 80% tam jsou takový pohyby. Občanů Spojených států nevěří na útok Al-Kaidi na dvojčata. Tam Spojené státy obětovali 3,5 tisíce lidí. Možná je docela možné, že Izrael právě jako záminku k tomu obsazení toho pásma Gazy obětoval té své lidi. Tady já musím říct sám za sebe, že v té Americe tam to už je pro mě trošičku kategorie konspiračních teorií, nicméně tady v tom Izraeli mi to trošičku zapadá víc, když hovoříme o těch Američanech, kteří řeší tady ten konflikt. Víš jistě, že vůbec vědí, kde je Izrael, protože když se Američanů zeptáš, kde Česká republika, tak ti řeknou, že někde ve Skandinávii. Tolik asi k úrovni Američanů na toto téma. Mimo jiné to také, ano. Taky, pojďme dál. Pánové, já vám to taky dám. Jste zlatíčka. Děkujeme vy také. Že jste, zdravím, Libuše z Brna. Děkujeme, paní Libuško, děkujeme. Tak jdeme dál. Dobrý večer, ahoj všem na Alternativě. Co kdyby si Čína odskočila pro Tajvan? To by byly hozené vidle. Co na to, Milan Zadělák? Poslouchá vás, díky a mějte se. Vítas skladno. Tak co já na to, no spíš co na to Amerika, co na to Čína, co na to západní svět, tam ta otázka je spíše, tak to tam, pokud tam dojde k nějakému konfliktu, tak to bude další ohnisko, ne úplně nepodobné tomu, které tady dnes celý den probíráme. Jeden z amerických generálů činných služby prohlásil, že jakmile se vylodí nad Tchaj-wanu jeden čínský voják, je to záminka k napadení a válečnému stavu. Mm-hmm. Ale Čína ta nevyprovokovává války, jsou to konfuciáni. A oni to udělají úplně tak, jako jsem se dočetl, že ten Tchaj-wan v podstatě dneska už akceptuje Čínu, protože tam jsou ty peníze. Ano, je to politika, jak jsem říkal, ty strany si tak vzájemně ukazují svaly a načechrávají si peří. A já nevím, kde si co četl, ale třeba mě napadá. Já jsem nedávno tady četl třeba na
Ruskem, protože asi konfrontuju naše zprávy i se zprávami z Al Jazeera, z Ruska a tak dále. Já jsem se na Russia Today podíval na jeden příspěvek, který byl nazván pod titulem Ukrajinská protiofenziva zcela selhala, pomlčka Putin. A tady mě zaujalo právě ten fakt, já to zprávičku odcituju. Čtyřměsíční protiofenziva ukrajinských sil nedosáhla žádného ze svých cílů, řekl v pátek Radě bezpečnosti ruský velvyslanec při OSN Vasily Nebezia. Tak a co tě na tom zaujalo? Tě na tom zaujalo právě to, že proč je ofenziva ukrajinských sil nedosáhla blablabla dál. Představ si, kdyby to bylo obráceně a ta zpráva byla u nás. Ta by tam nebylo ruských ozbrojených sil, ale byl by tam ten přívlastek ruských okupačních sil. Ano, cítíš ten? Ano, agresoři. Ano, agresivních sil, ano, okupátů. Ano. A tady jsou právě ty přívlastky. A tady je důkaz, že ruská televize, ruská média se ty přívlastky odpouští. A podle mě ta novinařina, ta žurnalistika na té ruské straně je na morálně vyšší úrovni než ta minimálně česká. No, protože tak. My jsme na těch přívlastcích úplně ujíždíme jako čeští novináři. Co si budeme podívat, povídat, byla tady jedna mainstreamová novinářka, jmenovala se Kroutilová. A ta byla vyslána do Kyjeva, aby tam natočila náladu. Ona tam chodila celý den. Já jsem ten dokument viděl a točila tam. Tam se mladí lidi bavili večer na diskotékách, seděli tam, bylo to v létě, seděli tam v zahrádkách, pili, obchody byly otevřené, hráli kina, divadla. Tam se normálně žilo a tak to zveřejnila. No a byl z toho veliký humbuk, protože přeci Kyjev je tak bombardovaný, že jo? Ano. Takže ona sama to radši z toho z těch sociálních sítí stáhla. A nevím, od té doby jsem od ní nic neslyšel, tak nevím, jestli ještě vůbec tu novinařinu smí dělat, protože byla naprosto objektivní. Ona neříkala ani na jednu stranu, ani na druhou stranu. Ona říkala a natočila to, co tam je. Ano, objektivita se dnes nehodnotí. Dneska se hodnotí to, za koho vlastně zpíváš, za koho... Milane, to je na tebe. Dobrý večer. Chtěl bych si vědět od pana Zaděláka, jestli je v Rusku dostatek penicilinu. U nás v Československu, v České republice je to problém. Díky, Pavla Mozgová. Zdravíme, Pavlo. V Rusku je dostatek penicilinu. Dokonce není žádný problém si ho tam odtud přivést. Já jsem si jednak z Ruska přivezl penicilín, přivezl jsem si ho i z Turecka. Není vůbec žádný problém v lékárně bez předpisu. Tam do lékárny můžete jak v Turecku, tak v Rusku přijít a říct, že potřebujete antibiotika. Lékárník nebo lékárnice se vás zeptá, na co konkrétního ty antibiotika potřebujete. Ráda to s vámi prokonzultuje, probere tak, jako když jste u lékaře, a potom vám doporučí konkrétní antibiotikum na váš problém. Prodají vám neomezené množství těch antibiotik, žádný problém, dokonce to není nějak drahé. Já mám dodnes v šuplíku ruské antibiotika i turecké antibiotika a mnoho dalších ale zajímavých léků. Všimni si, že oni odstranili jak Turci, tak Rusové lékařskou byrokracii. Ano, je to mnohem snažší. Jo, vem si například, já už řadu let beru pořád stejné prášky. Řadu let. Vždycky mi to napíše kamarád doktor na půl roku. Za půl roku, teď už je výhoda, že tam nemusím chodit, že mu zavolám a on mi to dá přes SMSku. Proč to není udělaný tak, aby napsal vodně tu diagnózu, bere ten člověk, bere ty a ty a ty léky a bude je brát do konce života. Ano. A já už bych nemusel obtěžovat lékaře. Já jsem, když jsem byl v Turecku, tak jsem chtěl udělat dobrý skutek a našim vládním představitelům také přivést prášky. Ale nicméně jsem ten antimongol nesehnal, to je vynikající lék proti mongolismu, tolik odlehčení na závěr. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Také se změní ukrajinské vleky za izraelské a WHO si tiše nechá schválit její smlouvu. Jediný, kdo demonstroval, byla Vídeň, píše paní Milena. Mm-hmm. Ano, ve Vídni byla demonstrace proti té nadvládě WHO, proti které tady se Zdeňkem Chytrou bojujeme, sež můžeme. A je to svinstvo, co s námi tady chtějí ten WHO dělat.
Souhlasím, jenom doufám, že nezavředneme do téma covidu, protože polovina hodinky říká, že už nemáme mnoho prostoru, tak pojďme dál. To byla poslední otázka, kterou jsem tady měl. Takže já se, ano, tady žádná další není. Takže já se ten, když nechci zavřenou do covidu, tak já se tě na to zeptám. Děkuju ti teda. Já se musím smát. Směj se. Milane, já jsem si nedávno přečetl, že nás teď na podzim přepadne šílený modifikovaný virus COVID-19, jmenuje se Omikron, který bude strašlivě smrtelně nebezpečný. Ten už tady byl Omikron, pokud si pamatuju. No, ten se zmutoval. Jo, Omikron Delta. Beta nebo cokoliv tam. A že je potřeba, aby jsme se co nejvíc očkovali, já nevím, co ještě. Česká republika patří mezi hodně proočkované země Evropy. Například Slovensko je proočkované mnohem méně než to. Myslíš si, že se lidi ještě nechají nachytat, aby do sebe píchali nějaký sajrajty? Tak lidé v České republice... Já jsem teda neopíchaný, opíchat se nenechám. Dobře, já také ne už. Takhle chtěl jsem říct, že lidé v České republice jsou dostatečně vzdělaní a inteligentní, nebo alespoň valná většina, aby věděli, že se nechali očkovat někteří se nenechali. Ať už očkovaní nebo neočkovaní, ten COVID stejně několikrát prodělali, takže myslím, že si každý už udělá názor sám, a pokud má někdo pocit, že ho to očkování zachránilo před jistou smrtí, tak se klidně nechá očkovat, ale myslím si, že většina národa už ví, prostě, že očkování je úplně... Milane, logika. Já, když jsem byl malý kluk, tak nás očkovali proti tuberkulóze s celoživotní účinností a tu vím, že ti tuberkulózu nedostanu. Ano, některá očkování jsou velmi prospěšná, ale to si nemyslím, tady, že jsme o té covidové vakcíně úplně. Tady se člověk očkoval a já mám známé, který byli zdraví, nechali se očkovat a covid dostali. Nemusíme chodit v Latimíre daleko, pro příklad. Já hodně cestuju po celém světě, jezdím do Ruska, a to, abych mohl cestovat, musel jsem mít to očkování, takže jsem si ho nechal dát právě proto, abych měl covid a mohl cestovat, protože bez toho bych nemohl existovat. Měl jsem všechno očkování, covid jsem prodělal dvakrát nebo třikrát. Stačí jako odpověď. No vidíš, já jsem... Jenom blbec se dvakrát spálí o jedny kamna. Já jsem, Milane, dostal covid ten nejhorší v listopadu 20. Bylo mi blbě teda, já jsem se, že umřu, opravdu. Pak jsem si nechal změřit, když jsem se z toho dostal ty protilátky, a když mi to tam to změřili a dali, tak říkali, že to můžete rozdávat. Od té doby jsem nebyl vůbec nemocný. Ale například očkování proti chřipce zase naopak já vítám, protože já jsem často trpěl na chřipky, hodně velký, závažný, tak jsem si řekl, že zkusím očkování o to, kdyby jsem chřipku nedostal, takže tohle zase beru. Ale s očkováním covidem to je úplně jiná píseň. Takže ještě tady přišla jedna SMS-ka, tak já ji rychle vemu. Ohledně těch vlajek na naší státní opeře už mají vlajku sionisti a UKáčka. Marek od Pardubek. Ta otázka si měla znít, jaká vlajka bude další do třetice. Ano. No slovenská to nebude. No že? To teda nebude. Ale teďka, jak jsou volby v Polsku, vypadá to, že ten probruselský kašpárek Tusk tam sestaví vládu. Přítel Donald, tam. Donald Tusk. Takže samozřejmě Poláci půjdou úplně opačným směrem, než šli teď. Budou házet vidle do Vyšehradské čtyřky, tak jako Česká republika. Takže já si myslím, že se tam brzo objeví i polské vlajky. Ano, je to možné, zatím není nic jisté, nic potvrzené, ale ten vývoj už je trošičku predikovatelný. No, nechme se překvapit. Já ještě to není sečtený všechno. Ale nemyslím si osobně, že by Poláci měli takové štěstí jako Slováci. No, Slová to není štěstí. To je o vítězství rozumu. Ano, přesně tak. Vítězství rozumu. Takže, vážení přátelé, to bylo povídání se skvělým Milanem Zadělákem. Díky, Milaně, že jsi sem vážil cestu. Já děkuji za pozvání. A já se s vámi rozloučím. No a budu se těšit zítra s vámi na pořad. Teď se hned podíváme, kdo to tady vlastně bude. A to tady bude
Pepa Skála. Takže s ním se budeme bavit o slovenských volbách, o polských volbách, o ekonomice, o tom, co se tady u nás děje. A případně o volbě následující mis, když už jste u těch voleb. To byste mohli. Následující? Mis krásně třeba. Mis? No tak já si... Volba jako volba, že? Já předpokládám, že příští mis bude transgender, jako to už někde bylo. Bojím se, že máš pravdu, snad ne. Dobrou noc. Já jsem, Milane, když už... Já jsem viděl nějakou Miss Anglie nebo to, a on to byl transgender, nebo ještě to bylo pošklivý. Takový babochlap nějaký. No. Já jsem si říkal, kam ten svět spěje. To je dobrá otázka, neznám ani odpověď, ale bojím se, že do něčeho tmavého, černého, kulatého, hlubokého. Ještě není po desáté. Přesně tak. Takže já se s vámi loučím se i s Milanem a přeji vám dobrou noc. Také se loučím a dobrou noc všem.